Zapomínám vždycky, co je za den. Tak, krásné odpoledne, přátelé, já vás všechny moc zdravím. My se teď momentálně vracíme z Ústeckého kraje, kde jsme byli na pozvání Ústecké regionky. Setkání bylo úžasné, v překrásném prostředí. Já jsem vám tam dala pár fotek, takže uznáte sami, že prostě ta příroda je tam dokonalá. A to setkání bylo až léčebné, protože... Kecá nám do toho navigace. Potkalo se tam spousta lidí z celé České republiky. To, co je špatně, to my přece samozřejmě všichni víme, takže jsme hledali řešení, jak se propojit v rámci celé České republiky, jak více spolupracovat, aby ty výsledky byly viditelnější. Takže k nějakým závěrům jsme dospěli, ale musím uznat, že setkání bylo opravdu nádherné. Byl tam i bývalý senátor pan Doubrava, který sršil vtipy. Tak jsme polechtali i naše břišní svaly. Všem moc děkujeme, kteří dorazili v tom minulém týdnu na setkání s námi vlastně v té návaznosti na road trip. Byli jste úžasní, myslím si, že atmosféra byla krásná. Děkujeme policii, která provází tyhle ty akce a dohlíží na to, aby bylo všechno v pořádku a zatím se zdá být všechno korektní. Sem tam se nám tam ukážou nějací hejtři, ale oni nenajdou odvahu, oni jenom pokřikují z dálky, ale konfrontaci nebo vlastně k takové komunikaci se nezmůžou. Ptali jste se, kde budeme příští týden, já jsem si to tady otevřela. V pondělí máme od 14:00 Karvinu a od 17:00 Nový Jičín, takže pokud jste někde tady z toho okolí, určitě dorazte, moc rádi vás uvidíme, rádi si s vámi popovídáme. 7. května máme Valašské Meziříčí, Vsetín, Zlín. 8. je státní svátek a my jsme tak nějak jako rozsvrcaní, česky to řeknu, po republice, protože pojedeme pokládat věnce a myslím si, že pokud bude mít někdo z vás čas, určitě byste měli zavítat k českým pomníčkům. Dneska Dan Vidlák udělal překrásný článek, kde připomíná vlastně hrdinství českých lidí. Neustále se mluví o Američanech, o Rusech a o Rumunech, o jiných národnostech a zapomíná se na tu nejdůležitější, která také sehrála roli, a to jsou čeští občané. Takže tam jsme se tak jako rozhodili a pojedeme k určitým pomníčkům, takže kdo budete někde u Mnichu, tak tam se můžeme potkat. Ve čtvrtek 9. máme trošičku náročnější den, budeme v Holešově, v Holíně, v Chropini, v Kroměříži a cestu zakončíme v Přerově, takže i tam jste zvaní a v pátek máme Olomouc a Přerov. Víkend máme volný a další týden už potom najíždíme na Hodonín, Břeclav, ale to si zase povíme v následujícím týdnu. Takže pokud máte čas, chuť, zájem, já vím, že ne všechny ty hodiny jsou takové jako vhodné, ale ono by se to časově nedalo stihnout, kdybychom to měli všechno na odpolední hodiny, takže v některých časových intervalech se možná nepotkáme, nás to moc mrzí, ale jinak to nejde. Takže to je asi ode mě takhle na rychlovku. Všechno všímáme, vidíme všechno, co běží v souladu s námi. I takové ty tajné signály, které vysílá vláda, takže vyčkáváme, co bude. Nicméně 7. bude ve sněmovně projednávána korespondenční volba. Naše lídrině Kateřina i Ondra tam budou, takže nás tam budou reprezentovat a věřím, že nám přinesou informace. Zda to něco změní nebo nezmění, uvidíme. Ale kdo nic se říká, kdo nic nedělá, nic nepokazí, ale také nic nevyřeší a my věci řešit chceme. Tak přátelé, mějte se hezky, já vám přeju krásný zbytek neděle, nás čeká ještě kus cesty domů, ale jsme nabití pozitivní energií, protože ono opravdu strávit víkend mezi stromy, mezi hučícím potokem a zpívajícími ptáky je prostě nádhera. Takže to nás zase nabilo a dalo nám to energii na další týden. Budeme se na vás těšit, opatrujte se, mějte se moc hezky a brzy na viděnou.